Ahojky, já vás vítám u dalšího videa a dneska mám tady pro vás něco speciálního, trošku jiný formát videa, než obvykle natáčím a bude to knižní lákačka za červen a hrozně se na to těším, protože je tady spoustu knih, které vám chci představit. Akorát vám jednu věc nejdříve řeknu. Já jsem si tu lákačku musela rozdělit, protože bych to hlasově neudýchala a rozdělala jsem si ji teda s Máju, která už to natočila. Určitě vám dám odkaz dolů pod video, protože se strašně těším, až si její video zkouknu celý. Takže bychom se mohli do toho pustit, takže mám tady takovýho pomocníka a těch knih je dohromady 21, takže myslím si, že bychom nějak neměli otálet a měla bych se rovnou do toho pustit. Já jsem si tady teda vzala vodu, protože vím a znám se, no, hlasivky to nezvládají. Takže doufám, že se všechno podaří a natočím to komplet. Takže už neotálím a jdeme na to. První knížku, kterou tady mám, ta už teda bude vycházet zítra, 5.6. Je to 9. vydání Harryho Pottera a kámen mudrců. Kdo koukáte na knižní deníček, tak jste určitě mohli vidět tu krásnou obálku, která nás čeká. A musím říct, že nakladatelství Albatros si s tou obálkou dalo vážně záležet. Takže doufám, že se vám to bude líbit a že si určitě knížku koupíte, protože vy nadšenci, kteří máte rádi Harryho Pottera, určitě nebudete otálet a pořídíte si ji. Je to teda fantasy série a knížka by měla mít 336 stránek. Další knížku, kterou tady mám, je od Jamese Petersona z nakladatelství Alpress Nerozlučný pár. Knížka by měla být vydána 30. června a jde o detektivku a krimi. Napsal autor například knížku Čarodějka a čaroděj a Deník šílené holky. Já si myslím, že Deníček šílené holky určitě každý zná, protože je to pro děti a mládež a já sama jsem ho, jako by dá se říci, už prolistovala. Počala jsem si ho z knihovny a četla ho i moje ségra. Knížka by měla mít 344 stránek a měla by pojednávat o Emily, která je přesvědčená, že za požáry rodinných domů a za smrt vlastně při požáru její sestry může sériový vrah. A tak se rozhodne, že se obrátí na bývalého agenta Bookse, a právě, že začnou řešit, co má vlastně ten vrah za lubem, začnou po něm pátrat a dozvídají se spoustu překvapujících věcí. Ale je špatné to, že oni ho nemůžou do té pasti vlákat. Oni na ní straží různé pasti, ale prostě nikdy ho nemůžou vlákat do té pasti. Takže by to mohlo být i taková honička s vrahem a mohla by to být i docela jakoby hodně napínavá detektivka. Takže já si o Jamese Petersona určitě někdy něco přečtu, mám ho na seznamu, ale týhle z té knížce asi dám ještě nějaký čas. Další knížku, kterou tady mám, tak je Něžná píseň od Leily Slimany, kterou vydává 5.6. nakladatelství Argo. A tohle ta knížka je mojí horkou novinkou, kterou rozhodně si chci někdy přečíst. Úplně nevím, jestli si ji koupím, ale chci si ji přečíst, protože autorka pochází z Maroka a získala za knihu dokonce Goncourtovu cenu, takže je to taková zajímavost pro vás. Jedná se teda o román, který má 200 stránek a mělo by to pojednávat o jedné rodině, kteří mají chůvu, jenomže ta chůva je taková, že se na tu rodinu upne a oni prostě na ní začnou být na té chůvě závislí. Jenomže ta chůva nemá úplně čistý rejstřík, abych tak řekla. Takže rozhodně tam se stane něco, co... Stane se tam rodinná tragédie. Možná už z toho, z té anotace pochopíte, o co jde, ale mě právě zajímá hlavně to svědomí té chůvy, takže rozhodně si knížku chci přečíst a vím, že tuhle si možná dokonce i někdy koupím, i když teda jakoby vím, že to bude trošku jakoby četba, kterou obyčejně nečtu, obvykle, ale stejně těším se na ní. Další knížku, kterou tady mám, je od autorky Amandy Quick Dívky, které zmizely. Tuhle knížku má vydávat nakladatelství Baronet 13. června a autorka píše především romány,
a historické romány, do kterých přidává humor i napětí. Takže to je taková taky zajímavost a myslím si, že tahle ta autorka může být docela dobrá, protože napsala ještě knížku Podivné zásnuby nebo Až na dno, což já jsem teda ještě nečetla, ale chtěla bych si to přečíst, protože Baronet jako nakladatelství mám vážně ráda a doufám, že se k ní dostanu. A jak k té autorce, tak i k tomu. Jenom ještě bych chtěla říct zajímavost, že autorka má doktorát z knihovnictví a pracovala v knihovně a sama si zakládala knihovnický fond, což je mému srdci hodně blízký, protože já knihovny miluju. A jsem ráda, že vám tuhle autorku můžu představit. Tenhle ten román by měl být, teda jedná se o společenský román a měl by vyprávět o Charlotte, která jednoho dne se rozhodne, že se ozve Jocelyn. Z toho jsem pochopila, že to je asi nějaká její kamarádka a chce jí oznámit, že její nejbližší přítelkyně byla nalezena mrtvá. Jenomže, jak se už stává, je tam nějaký zádrhel a to takový, že zjistí Charlotte, že Jocelyn se ztratila. Zmizela prostě z ničeho nic a nikdo o ní nic neví. A tuhle knížku já si určitě teda chci přečíst. To vím stoprocentně, že si ji přečtu, protože mě zajímá hlavně ta psychologie těch postav. A omlouvám se, já se musím napít. Takže si myslím, že tahle knížka by se vám mohla líbit a já osobně teda vím, že si ji určitě přečtu. A měla by mít 352 stránek. Další knihu, kterou tady mám, tak je docela horká novinka, protože lidi, kteří máte rádi Chrise Cartera, tak nakladatelství BB Art bude 7. června vydávat 8. díl série Robert Hunter a Carlos Garcia. Bude se to jmenovat Hovor se smrtí a bude to docela zajímavé. Mě to docela zaujalo, já teda od Chrise Cartera ještě nic nečetla, ale chtěla bych si od něj rozhodně přečíst Dvojitý kříž, protože to je knížka, která, když jsem koukala na databázi knih, mě docela zaujala. Takže to bych si od něj chtěla přečíst. On je teda autor detektivek a původem je Ital. Tahle knížka by měla být detektivkou, takže nevybočuje z řady krimi a detektivek. Měla by mít údajně 344 stránek, takže dá se říct, že docela bychlička. Teda pro mě bychlička. A měla by vyprávět o Los Angeles detektivech Robertovi a Garciovi, kteří pátrají po jednom vrahovi, který údajně na ulicích hledá a na sociálních sítích lidi, který by mohl prostě nějak deptat, posílá jim anonymní zprávy. A jednou se stane to, že Tanya bude muset se přidat k videohovoru, který ona přijme a zjistí, že tam je její kamarádka Karen, která má v puse roubík a nemůže teda mluvit. A u ní prostě nikdo stojí, ona nevidí kdo, ale slyší démonický hlas, který jí vyhrožuje a říká, že pokud jí neodpoví na... Pokud Tanya neodpoví na otázku, kterou jí bude ten démonický hlas klást pravdivě, tak on vlastně brutálně zabije tu Karen a ona bude další na řadě. Jenomže co se stane? Ona to prostě tu správnou odpověď Tanya zapomene. Nevzpomene si na to, neví prostě tu správnou odpověď. To je takový sled událostí, který se stane a tuhle knížku já vím, že si určitě chci přečíst. Už kvůli té Tanye a kvůli tomu, že chci prostě vidět, jak ten Chris Carter píše. Takže na tuhle knížku se těším, i když je to 8. díl. Doufám, že to nebude nějak extra navazovat, ale rozhodně si ji chci přečíst. Což je tady asi polovina knih, protože teďkon v červnu vychází fakt úplně úžasné knihy a já z toho mám neskutečnou radost. Pak mám tady další knížku, která je od Melanie Gideon z nakladatelství Domina Měsíční údolí. Knížka by měla být vydávána 12. června. Autorka píše romány pro ženy, což je prostě pro mě úplně úžasný, ale tohle nebude jen tak jakýkoliv jiný román, protože bude tam pojednávat se trošku o jiném tématu, než byste obvykle čekali.
Autorka napsala knížku Manželka 22 a vystudovala žurnalistiku, takže to je fajn moc. A jinak tahle ta knížka by měla pojednávat o cestování časem, takže lidi, který máte fakt rádi cestování časem, tak si myslím, že tahle knížka se vám bude moc líbit. Kniha by měla mít 480 stran. Já když jsem to zjistila, tak jsem zjistila, jako, tak to je bychle jak něco. Takže teď vám řeknu, o čem to je. Lux pracuje jako servírka, ale už toho má plný zuby, takže se rozhodne, že svého syna dá k babičce a k dědečkovi a vyrazí do měsíčního údolí tábořit. No, jenomže ona se tam setkává, přitom když tam táboří, tak se tam setkává s lidmi, kteří přijdou, že jsou z jiný doby, a je to pravda, protože se ocitá ve 20. století. Takže tohle to bude takovej zajímavý příběh a rozhodně jsem zvědavá na to, jak to autorka pojala, protože Manželku 22 mám přidanou, ale ještě jsem vůbec ji nečetla. Takže jsem zvědavá na tuhle knížku a pojďme dál. Další knihu, kterou tady mám, tak mimochodem jsme u 7. knihy, docela to zvládáme, je Smrtící kód od Kena Folletta. Nadšenci Kena Folletta máte určitě strašnou radost, protože vyšla jeho nová kniha, je to teda thriller, měla by vyjít v knižním klubu 23. června. Autor díky tomu psaní získal výhodu, protože byl ve velice nepříjemné situaci, měl problémy s financema a měl hodně velký dluhy. A to psaní ho právě z toho vytáhlo, takže ho vlastně zachránilo z té těžké finanční situace. V tomhle tom příběhu se má být studená válka, je to v období studené války, neptejte se mě, já vůbec nevím, co to znamená. Asi jsem divná, ale fakt si netuším. Mělo by se jednat o druhé vydání, takže vy, kteří máte knížku doma v prvním vydání a nelíbilo se vám tolik, tak můžete si koupit to druhé vydání. Kniha by měla mít 384 stránek a měla by pojednávat měl by to být špionážní příběh o muži, který se jednou probudí na washingtonském nádraží a zjistí, že si vůbec nic nepamatuje, ani svoje jméno, neví ani, co se stalo prostě den předtím, a hlavně pak zjistí záhadu své amnézie a zjistí, že jeho život je spjat s raketou stojící na rampě Canaveral. A právě, že to bude asi nějaký špionážní příběh, takže si myslím, že nadšenci Kena Folletta určitě mají velkou radost. Protože vychází prostě druhé vydání, takže vy, kteří ještě třeba knížku nemáte doma, tak jste určitě moc rádi. Pak mám tady knížku, která bude vycházet jako brožovaná, už údajně vyšla. A je to druhý díl navazující pokračování na Než jsem tě poznala od Jojo Moyes. Vy víte, že Jojo Moyes je moje srdcová autorka a já ji prostě zbožňuju, miluju její knížky, miluju její tvorbu, třeba Jeden plus jedna vám doporučuju, nebo Stříbrnou zátoku, ta je taky úplně úžasná. A Než jsem tě poznala jsem stále nečetla a strašně dlouho se už na to chystám v době, co se to prostě vydalo. Ale Život po tobě teda bude vycházet v brožovaném vydání, mělo by to vyjít v Ikaru 26. června a je to teda pokračování Než jsem tě poznala. Další knihu, kterou tady mám, tak je dotisk druhého dílu ze série Alpha. Knížka se jmenuje Beta a napsala ji Jacinda Wilder. Mělo by ji údajně vydávat nakladatelství Ikar 21. června. A kniha by měla mít 272 stránek. Já jsem dneska koukala na recenzi na knížku prvního dílu od Míše z knižního deníčku a musím říct, že mě ta kniha docela zaujala, protože je to erotický příběh, tohle je erotická série, rovnou vám to říkám, asi vás to nějak extra zajímat nebude, protože vím, že moc lidí erotický romány nečte, já si myslím, že je to docela škoda si rozvíjet svoji fantazii, ale každopádně já mám na čtečce první díl a rozhodně si myslím, že se pak dostanu i k druhému dílu.
Vím, že tahle ta knížka je docela kontroverzně napsaná, ale protože jsem zjistila, že hlavní hrdinka svýmu rozmnožovacímu otvoru říká Číča. A jako zdá se mi, že ta holka bude hodně naivní, takže jsem zvědavá a třeba se k Betě dostanu. Pak je tady velká, prostě očekávaná kniha, která má vyjít 9. června a je to Dovody od Pauly Hawkins. Knížko by mělo vydávat nakladatelství IKAR a je, Paula Hawkins píše psychologický thrillery. Takže jestli znáte knížku Dívka ve vlaku, tak jste určitě strašně nadšený a budete si chtít knížku koupit. Já jsem teda Dívku ve vlaku ještě nečetla. Ale musím říct, že už se na ní strašně dlouho chystám, jako na všechny knihy, to už se nedá nic zmiňovat. Ale prostě Dívka ve vlaku je taková, že mě neláká tolik, jako právě tahle ta kniha. Teď vám řeknu, o čem je. V říční tůni se najde tělo svobodné matky, jenomže se stane to, že na stejném místě se téhož léta nalezlo tělo mrtvého děvčete. A právě, že se začíná najednou vyplývat různé tajemství, různé prostě záhady. A já si myslím, že Dovody si určitě přečtu, protože oni vlastně by měli mít ty osudy nějak spjaté a jsem zvědavá, jak to bude pojaté, takže určitě si knížku chci přečíst. Jako tady všechny knihy, to už ani nemusím zmiňovat, to už ani nemá cenu. Další knížka, která má vycházet v nakladatelství IKAR 1.6., která už teda asi zřejmě vyšla, tak je Dívka z trajektu od Lon, vůbec nevím, jak se vyslovuje to jméno, takže to se omlouvám, od Lon Talesový, což je dánská novinářka a dělá kickbox. To mě docela zaujalo, že žena dělá kickbox. Ale to je taková zajímavost. Kniha by měla být thriller a měla by mít 320 stránek. Jedná se o to, že novinářka Nora jednoho dne, ona je totiž hrozně závislá na starých kufrech, takže má ráda staré kufry, a jednoho dne v takové objeví staré fotografie, na kterých jsou děti z dětského domova, které se ztratily před několika lety na trajektu z Kodaně do Anglie. Takže ona potom samozřejmě začne pátrat a tuhle knížku uvidíme, jestli si přečtu. Mohlo by to být zajímavý, ale zatím mě tolik neláká. Každopádně autorka teda, myslím si, že docela tuhle knížkou bude proslavená a můžete si ji přečíst, protože už asi vyšla. Další kniha, která tady je, je Dívka ve vlaku od Pauly Hawkins, má být brožované vydání a kniha by měla být vydána 12. června v nakladatelství IKAR. Takže vy, kteří máte rádi spíš paperbacky, tak si můžete pořídit už brzo knihu v papírovém vydání, v paperbackovém vydání. Další knihu, kterou tady mám, tak je Hvězdy nám nepřáli, a teď mě tady asi všichni budou ukamenovávat, protože znám spoustu názorů na Johna Greena a prostě vím, že spoustu lidí ho nemá rádo, takže asi nejste moc nadšený, že tato kniha bude dotiskem brožovaným, má být brožovaná kniha jako dotisk, ale já si myslím, že od nakladatelství Joli je dobrý, že ho se vydává, protože já mám prostě třeba ten film ráda, ke knížce jsem se ještě nedostala, ale chápu, že každý na to má nějaký názor. Pak mám tady knížku, možná jednu od Colleen Hoover. Tuhle knížku by mělo vydávat 21. června nakladatelství Joli. Joli, já zbožňuji, to je prostě jedno z mých oblíbených nakladatelství a hlavně tahle autorka je moje srdcovka. Naprosto miluji Colleen Hoover, protože její kniha Život jedna báseň, kterou prostě všude propaguju, všude vychvaluju, kam jdu, tak jsem prostě úplně hrozně ráda, že vychází další kniha. A hlavně mě překvapuje, že ta kniha má mít 392 stránek, protože až vám řeknu, co to má být za příběh, já z něho mám trošku strach, z toho důvodu, že se mi zdá, že to bude velké kliše, ale třeba budu hodně překvapená, až se ke knize dostanu. Měl by to pojednávat o Sydney, která zjistí, že její přítel jí podvádí, a poté se seznamuje se sousedem, který tíhne k hudbě a sám píše texty písní.
Takže ona najde sama lásku v hudbě a potom asi zřejmě v tom sousedovi. To je všechno, co nabízí anotace, protože víc jsem se nedozvěděla o téhle knize, ale myslím si, že ta obálka docela lidi odradí. Mně se upřímně ta obálka moc nelíbí a jako... Myslím si, že tohle asi nebude úplně kus, který budu potřebovat ve své knihovnice, ale když nesoudím obálku, nesuď knihu podle obalu, jak se říká, tak si myslím, že tenhle příběh by mohl být pohodovej a i trošku romantický. Jedná se o autorku teda Young Adult a myslím si, že Colleen Hoover nemusím nějak představovat, že ji všichni známe. Pak mám tady knížku Kód horečky od Jamese Dashnera, který by údajně měl, je to prequel, druhý prequel k sérii Labyrinth a kniha by měla vyjít v nakladatelství Joli 1. června, takže už vyšla opět. Už to dělám nějak později, než jsem měla v plánu, ale okolnosti mi to moc nedovolily. A jedná se teda o sci-fi knihu, má to být sci-fi a kniha by měla mít 312 stránek. Pak mám tady knížku Víš, že tě miluju od Estelle Maskeim. Mělo by vydávat nakladatelství Fragment. Zase zjišťuju, že už je vydaná. Vážně, trošku jsem se opozdila. A 1. června byla vydaná, takže už ji určitě mají na pultu v knihkupectví a můžete si ji koupit, kdyby vás zaujala. Je to dívčí román teda, který má 352 stránek. A jedná se o to, že Eden má strávit léto u rodiny svého otce a jeho nové manželky, ale on má tři nevlastní syny. A ona se právě zamiluje do toho nejstaršího Tylora, který je takový, že si užívá večírky, chodí za holkama a ona prostě poznává ten jeho svět toho nevázání prostě a bohužel se do něj zamiluje, takže tady máme takovou zakázanou lásku. Mě to hodně připomnělo příběh Hranice nevinnosti, já si nemůžu pomoct, ale tím tématem je to hrozně podobný, až na tu smrtnou. Ale pokud máte rádi dívčí romány, tak si myslím, že určitě budete rádi, že si knížku budete moc koupit. Nebo jste už tak učinili. Pak mám tady knížku, na kterou se všichni strašně moc těší, protože tahle kniha má nádhernou obálku a je to všechno, úplně všechno od Nicole Yoon z nakladatelství Jota. Tuhle knížku mají vydávat 7. června a měla by mít 296 stránek. Já jsem tuhle knížku četla a jsem z ní naprosto nadšená. Ten příběh zbožňuju, je možný dokonce, že si koupím prostě to brožované vydání, protože se mi strašně ta kniha líbila a mělo by to být o Madeleine, která trpí poruchou cit, což znamená, že má alergii na svět. A když někdo se s ní chce setkat, tak musí projít takzvanou dekontaminací, protože ona prostě nemůže přijmout nic z toho světa, nikam nechodí, má dokonce svoji osobní zdravotní sestřičku, která se o ní stará, dokonce má i svoji učitelku, která prostě jí učí. A ona se jednou seznámí s Oliverem. Nic víc vám říkat k tomu nebudu, protože bych vám polovinu naspoilerovala a to vážně nechci. A kdyby vás to zajímalo, můžete se podívat na moji recenzi, protože jsem ji dělala právě na tuhle knihu. A vážně mám ji moc ráda. Takže mám hroznou radost, že vychází v brožovaném vydání. Pak mám tady knížku Šílená, která je od Chloe Espositový a bude vydávat nakladatelství Jota 14. června. Tuhle knihu jsem si docela říkala, že by jsem si i pořídila. Nevím vůbec, co si o ní přesně myslet, jenom vám řeknu, že to má být román pro dívky a dokonce thriller, takže bude tam i nějaká zápletka kriminální a měla by mít 400 stránek. Autorka pracovala jako učitelka angličtiny na několika prestižních britských soukromých školách. To je taková zajímavost. A tenhle ten příběh mi měl vyprávět o dvou sestrách, Beth a Alvin, který jsou každá úplně jiná, protože Beth žije si jako v bavlnce, ale Alvin takové štěstí nemá.
A tak jednou Beth se rozhodne, že by mohla sestru použít na jednu věc, na jeden plán, který ona chystá, protože jednou Beth Alvinu pozve do vily na Sicílii, kde Alvina zjišťuje, že Beth chce sestru použít k tomu, aby se zbavila lidí, kteří jí stojí v cestě. Alvina ze začátku se dostává do světa luxusu, do světa prostě toho, jak je úplně najednou v tom luxusu všechno skvělý, ale začne se do toho zapojovat. Takže si myslím, že tahle knížka může být i trošku něčím zajímavá. Nebude to asi úplně klasický román pro dívky. A ta kriminální zápletka může být zajímavá, takže uvidím, jestli se k ní někdy dostanu, možná bych si ji vzala i na recenzi od Joty, ještě uvidím, ale docela vypadá zajímavě. Pak mám tady knížku, kterou vím, že si stoprocentně přečtu, nevím kdy, ale rozhodně, a to je Za zavřenými dveřmi od B.A. Paris. Vydávají nakladatelství Moto, už tahle knížka je vydaná, protože 1. června ji vydali. A jedná se o psychologický thriller, který má 264 stránek. Mělo by to vyprávět o tom, že bychom měli víc sledovat páry, který vypadají jako dokonalé, ale úplně tak dokonalé být nemusí. Protože se jedná o příběh Grace, která žije s Jackem a bez něho se nikam nehne, musí s ním všude chodit. Až je to lidem úplně podezřelý, nezvedá telefon, nepřijímá pozvání, dokud tam prostě nejde i ten Jack. A nikdo neví, proč jejich ložnice má zamřížkované okno. Takže tohle mě docela dost zajímá. Myslím si, že tam bude trošku i nějaká možná tyranie, bojím se, že tam bude i domácí násilí, nebo obráceně, že Grace třeba bude až moc ovlivňovaná tím Jackem. Ale tuhle knížku si určitě přečtu, protože mě strašně moc zaujala a obálka vypadá úplně peckově. Další knížku, kterou tady mám, tak jsou Bábovky od Radky Třeštíkové. Ano, kdo znáte Bábovky, tak máte určitě strašnou radost, protože vychází brožované vydání. Kniha by měla vyjít 15. června v nakladatelství Moto. A jedná se o společenský román. Já si myslím, že vám nějak o tom nemusím říkat, protože se jedná o to, že se osudy 12 žen proplétají. Je tam strašně moc postav, já nevím, jestli se k té knize někdy dostanu, ale říkám si, že bych se konečně už do ní mohla někdy taky pustit, protože jinak fakt asi na ní zapomenu a bojím se, že by mě to mohlo mrzet. Protože pak mám tady další knížku, kterou momentálně vydává. Takže mám z toho hroznou radost, že Bábovky vychází v brožovaném vydání. A pojďme na poslední knihu, kterou vám představím. Další knihu a poslední knihu, kterou tady mám, taky kniha 8 od Radky Třeštíkové z nakladatelství Moto. Moto by ji mělo vydávat 15. června a mělo by se jednat o detektivní román. Což mě hrozně moc zaujalo, protože po tom, co jsme měli společenský román, tak teď tady najednou máme detektivní román, takže já vím, že 8 si určitě přečtu a možná si ji i pořídím. Má se jednat o to, že jednou v sobotu je nalezena postřelená mladá dívka, kterou najdou v bezvědomí. Je spoustu otázek, které nejsou objasněny a poté, co se probudí Michaela z komatu, přichází vysvětlení. Jenže Michaela si nic nepamatuje. Ani poslední rok svého života. Takže si myslím, že tohle to bude docela zajímavé a já si knihu rozhodně přečtu. Protože i ta obálka, jak je červená nebo jak je prostě rudá, mě hrozně upoutala a jsem zvědavá, jak se s tímhle s tím Radka popere. Že to je 21 knih, který jsem vám tady představila. Obávám se trošku za svůj vzhled, ale vážně, já jsem to už chtěla natočit, ale slibuju, že příště budu vypadat trošku líp. No, ale každopádně strašně moc chci poděkovat Máje a Teresce, že mi pomohly. Hlavně Máje, protože bez Máje bych prostě tuhle lákačku nemohla udělat. Kvůli tomu, že jsem měla velký problémy s hlasivkama a prostě měla jsem pro vás připraveno daleko víc knih, měla jsem pro vás připraveno celkem 41 knížek, ale nakonec jsem prostě zjistila, že bych to neudejchala. A byla jsem z toho strašně smutná, že vám to nemůžu natočit, protože jsem se s tím docela dost nadřela.
Jo, trvalo mi to asi 4 dny, to připravení lákačky. A vážně by mě mrzelo, kdybych to nemohla udělat to video. Takže Májo, strašně moc ti děkuju. Jsem úplně strašně šťastná, že jsi mi pomohla. Doufám, že takhle budeme spolu dál spolupracovat u těch lákaček, protože si myslím, že tyhle ty videa fakt mají smysl, hlavně pro lidi, kteří prostě čekají na různé novinky a třeba o nich ještě úplně nevědí. Hlavně Irence chci strašně poděkovat, že tenhle formát videa natáčí a že mi dovolila, abych se do toho mohla zapojit. A chtěla bych teda strašně moc tady všem poděkovat, který mi hlavně s tím pomohli. A doufám, že se uvidíme u dalšího videa, že si nějaké knížky vyberete. Mějte se moc krásně, přeju vám krásný týden a ahoj!